Dobrý den. Těm z vás, kteří Světlušku sledujete pravidelně, nemusím projekt Nevědomý fanoušek dlouze představovat. A protože spolu s radiožurnálem Sport máme moc rádi výzvy, tak jsme tentokrát naše fanoušky vzali na FIBA Eurobasket, což je mistrovství Evropy v mužském basketbalu. Budeme moc rádi, když tímhle počinem budeme inspirovat zahraniční pořadatele. Tak si to s námi dneska do O2 Areny pojďte užít. Na projektu Nevědomý fanoušek jsem poprvé a jsem nesmírně rád, že jsem mohl zažít atmosféru i s výborným komentářem. Bohačík tam teď natahuje ruce tak, aby se dostal na míč. Stejně tak jako Satoranský, ale ani jeden není úspěšný, také Ondřej Balzík už je na palubovce. Myslím, že to je velká pomoc a máme z toho velký zážitek, umocní to. U basketbalu je to velmi složité, je to dynamická, rychlá hra. V té televizi, až se snažím, tak někdy se ztrácím. Tady to bylo spojené, umocňovalo tu atmosféru a myslím si, že jsem jako byl pořád na tom hřišti.